Já začnu otázkou. Patří vlastně konzumní společnost ke kapitalismu? Může existovat kapitalismus bez konzumní společnosti? Když se podíváme na raný kapitalismus, zjistíme, že jeho hlavní imperativ byl jiný. Tímto imperativem nebylo konzumuj, nýbrž uskromni se, buď pracovitý. To je vyjádřeno v takzvané, jak známo, evangelické nebo protestantské etice práce. Konzumní společnost, konzumerismus, je něco jiného. Pokud existuje nějaký společný rys v dějinách kapitalismu, který se dá označit za konzumní, je to Marxem vyjádřené motto, že člověk v kapitalismu existuje natolik, nakolik vlastní, nakolik je vlastníkem. To je to Marxovo známé motto z ekonomicko-filozofických rukopisů, že bytí se zaměňuje za vlastnění. Místo být je mít. To je jediný společný rys. Ale konzumní společnost jako taková se objevuje až v další fázi kapitalismu. Ta se objevuje podle sociologa Thorstena Veblena až na začátku 20. století v souvislosti se vzestupem středních tříd. Podle Veblena je konzumerismus de facto iracionální ekonomické chování, protože neznamená bezprostřední uspokojování nějakých reálných potřeb. Podle Veblena je konzumerismus otázkou statusu. Mít určitý typ zboží symbolicky vyjadřuje příslušnost k určité třídě. A střední třída na začátku 20. století se chtěla projevit jako třída na vzestupu a tak začala konzumovat určitý typ zboží, které mělo v podstatě symbolickou hodnotu, nikoli bezprostředně užitnou. Zde jsou kořeny konzumní společnosti. Pak můžeme za vrchol, nebo tak za vrchol konzumní společnosti samozřejmě označit sociální státy, ve kterých se vlastně široké vrstvy mohly chovat podobně jako střední vrstvy. A vzniká proto několik kritických analýz. Jak my dnes hovoříme o sociálním státu jako o jakémsi vrcholu levicové politiky, tak v 60. letech naopak sociální státy byly předmětem levicové politiky. Jejími kritiky byly lidé jako například Erich Fromm nebo Herbert Marcuse. Co kritizovali? Tak Herbert Marcuse tak hovoří o represivním konzumu. Je to konzum, který dává širokým vrstvám pocit uspokojení a odvádí je od politických otázek. A to umožňuje, aby vládnoucí moc měla legitimitu, aniž ji musí bezprostředně vydobývat. Prostě legitimitu získává tím, že je tady mnoho zboží a lidé konzumují, nikoli aby se zabývali tím, proč nám někdo vládne, proč je tady daný systém. Pak jsou další kritiky
nejznámější je kritik Ericha Fromma tady v Čechách, který poukazuje, používá Freudovy termíny, jako je například anální charakter. Konzument je ten, u něhož se rozvinul anální charakter. Anální charakter podle Freuda je přechodná fáze ve vývoji individua v raných fázích vývoje, ve kterých se dítě stotožňuje nebo projevuje vlastnický pud ke svému lejnu. A Fromm to pak přenáší na konzumní společnost a charakterizuje ji tak, že vlastně je to pud, v němž místo lejna figuruje zboží. To všechno bylo součástí běžného levicového repertoáru v 60. letech. Postupně ovšem se, řekněme, rozšiřuje, rozestupuje kritika konzumní společnosti na tři základní proudy. Kromě té levicové kritiky konzumu vznikají další dva. Druhým je konzervativní kritika konzumní společnosti a třetím proudem kritiky je kritika ekologická. Konzervativní kritika, ta na teoretické úrovni je spjata například se jménem Daniel Bell, který napsal slavnou knihu, která se jmenuje Kulturní rozpory kapitalismu. V 90. letech vyšla i u nás. Daniel Bell kritizuje konzumní společnost jménem konzervativních hodnot. On říká, že další udržení a rozvoj kapitalismu závisí na tom, zda se obnoví tradiční hodnoty, jako je pracovitost, odpovědnost nebo, řekněme, rodinné zázemí, které umožňuje, aby člověk se postaral o výchovu dětí a předal konzervativní hodnoty dalším generacím. A můžeme říct, že kniha Daniela Bella v podstatě je jistým takovým teoretickým manifestem neokonzervativismu. Další kritika je kritika ekologická. Ta se objevuje v souvislosti se zprávou Římského klubu v 60. letech, jak o ní hovořil Rudolf Převrátil. K čemu došlo? Do těch 60. let to všechno vypadalo krásně. Pro levici, pro pravici, pro všechny. Existuje tady pokrok a my dál budeme v daných mezích nebo revolučních horizontech rozvíjet průmysl, rozvíjet ekonomiku a najednou přijde zpráva, že tady existují meze růstu. Tyto meze růstu jsou v podstatě jediným objektivním věděním o budoucnosti, které má. My můžeme vést spory o tom, jestli kapitalismus bude existovat do nekonečna, jestli přijde komunismus, co bude za 20 let, za 30, ale existuje shoda mezi, řekněme, racionálně myslícími lidmi, kteří, myslím tím ty lidi, kteří berou vážně argumenty a fakta. Existuje shoda, že je tady určitá nepřekročitelná mez daná kapacitou planety. Může tato mez můžeme k ní dospět za 30, za 50 let, to je věc diskuze, ale tato mez před námi objektivně stojí. Pouze například Lomborg, známý prostě antiekolog, který napsal několik knih o
zpochybňujících ozonovou díru, vliv prostě znečištění na stav ekologie, životního prostředí na Zemi nebo na ekologickou rovnováhu, tak zpochybňuje zprávy Římského klubu a říká, víte, když dochází k jistým změnám, tak ono to vlastně není tak špatné pro ty, kteří si umějí užít života. Tak sice se zvětšuje, řekněme, nějak ta ozonová díra, nemá to souvislost s lidskou ekonomikou, ale no tak prostě začneme nosit sluneční brýle a vypadáme lépe. Má to estetický dopad. Nebo příklad Václava Klause, že ano, tak to nemusím se u toho ani zastavovat. Ale mezi prostě drtinou většinou lidí, kteří o tom něco aspoň trochu vědí, tak vládne tato schůda. Je tu objektivně daná mez, která je v budoucnosti. Je to málo kdy se historii stane, že my v podstatě s jistotou víme, že něco skutečně přijde. To je možná poprvé v historii, co máme jistotu o budoucnosti. Ta ekologická kritika tudíž začala tím, že upozornila na tuto mez, která je před námi. Ale ekologická kritika konzumu se dělí, je rozštěpena na dvě linie. První linie je konzervativní ekologie, konzervativně ekologická kritika konzumu. Druhá linie je levicově ekologická kritika konzumu. Příkladem levicově kritické ekologie konzumu na té opět teoretické úrovni je je americký neomarxista Foster, který jako další ukazuje na to, že v této limitě se nelze vyhnout na půdě kapitalismu. Zkrátka a jednoduše řečeno, ekologické požadavky nelze uspokojit v rámci kapitalismu. Když bychom to shrnuli, tak konzervativní kritika konzumu a konzervativně ekologická kritika konzumu sázejí na změnu morálky. Změníme nebo zabráníme příchodu ekologické katastrofy, pokud většina lidí změní své chování, začne být morálnější, odpovědnější, zkrátka uskromní se. Levicová kritika konzumu, levicová kritika konzumu nebo levicově ekologická kritika, ta sází na to, že je zapotřebí více či méně změnit daný ekonomický, sociálně politický systém. Proč? Jaký je ten argument? Protože tento systém vede k určitému chování. Předpokládá a vytváří určité chování a pokud chceme změnit daný typ chování, jak musíme změnit systém, který tento typ chování vytváří. Taková byla situace, řekněme, během 70., 80., 90. let, řekněme 30 let. Existovaly tyto tři a půl proudu kritiky konzumní společnosti. S nástupem ekonomické krize se něco změnilo. Najednou vzniká určitý rozštěp uvnitř té samotné konzumní kultury. Na jedné straně víme, že firmy kapitál tak musí nadále
požadovat spotřebu, musí nadále podporovat konzumní způsob chování, podporuje konzum. Ale na druhé straně vzniká retorika státního dluhu. Retorika, my jsme žili na dluh, žili jsme nad poměr. A to se dostává do konfliktu. Na jedné straně pobídky ke konzumu, na druhé straně pobídky k uskromnění. K tomu, že musíme šetřit a konzum se musí snížit. Tady ale vzniká zásadní problém, protože se najednou, řekněme, neoliberální kapitalismus, aspoň částečně, dostává na stejnou pozici, nebo začíná hovořit podobně, jako kritikové konzumu. Ekologové, konzervativci tak dlouho, 30 let, hovořili o tom, že lidé by se měli uskromnit. A najednou v rámci neoliberální kapitalismu se mluví o potřebě uskromnit se. Nastává to, čemu Hegel říká splývání protikladů. To, co bylo protikladu, tak se najednou dostává na stejnou pozici. Jak by měla postupovat levice v této svízelné situaci, kdy nastává jakýsi intelektuální chaos? Levice by mohla mít tři imperativy. První imperativ je ekologický. Znamená udržet nebo zabránit ekologické katastrofě z toho důvodu, že řekněme stav planety nebo příroda je už podle Marxe základním předpokladem veškeré civilizace, konkrétně produkce. Je to podmínka, bez které žádná produkce být nemůže, země. A to druhý imperativ, tak je imperativ návratu k užitné hodnotě. Konzumní společnost a konzum nestojí na užitných hodnotách. Jak jsem řekl na začátku, tak konzumní kultura se zaměřuje na symboly, na zboží, které v podstatě v zásadě neuspokojuje skutečné lidské potřeby. A teď právě přichází výzva pro levici začít mluvit o užitných hodnotách. To znamená, to je to zboží, které uspokojuje, nebo produkce, která uspokojuje reálné lidské potřeby. V západních zemích je to například potřeba sociálního nebo levného bydlení, které uspokojuje prostě jednu ze základních lidských potřeb. Ale není součástí konzumní kultury. V třetím světě nebo ve světě jihu, jak chcete, no tak to je prostě uspokojení těch nejzákladnějších potřeb. Přístup k pitné vodě nemá asi miliarda lidí. A zde právě číhá určitá léčka pro levici, která kritizuje konzum. Protože ona pak kritizuje produkci jako takovou. Ona kritizuje ekonomiku. Nebo dokonce ekonomii jako takové. Říká, že prostě my jsme dál. Ale zapomíná právě na to, že tady je skutečně několik miliard lidí, které, i když se mluví o konzumní kultuře, tak nemají co jíst. Zde je jednoduchý imperativ, o kterém hovoří Theodor Adorno. Adorno říká, ideál emancipované společnosti spojuje to nejvznešenější a nejprostší. A tím nejprostším je požadavek,
aby nikdo nehladověl. Jednoduchý požadavek. Aby nikdo nehladověl. Třetí imperativ je návrat k principu slasti. Konzumní kultura, i když hovoří o spotřebě, o krásách nebo o estetice prostě zboží, tak vlastně produkt nebo poskytuje zboží, které není předmětem vlastně slasti. Vidíme to na potravinách. Z čeho se vyrábí potraviny? Oni mají krásnou nálepku, čili ta nálepka, obal, reklama je součástí té konzumní kultury, ale ta materie samotná, no tak to je z 80 až 100% náhražka. Čili produkují se potraviny, které vlastně neposkytují nebo brání, snižují slast. Slast prostě požitek z jídla například. Ale tak je to i s ostatním typem produkce. Další překážka slasti je vědomí. Nebo nevědomí. Je způsob produkce zboží. Jakmile si uvědomíme, za jakých podmínek vzniká zboží, které my konzumujeme, tak se ztrácí náš požitek z toho zboží. Známý příklad s růžemi. Růže, které se prodávají v Evropě, tak se pěstují v Africe a v oblastech, kde se pěstují růže, tak kolem těch růžových plantáží, tak jsou obrovské pásy s naprostým nedostatkem vody. Protože voda se odvádí na tyto plantáže růží. Takže pěstování růží tam vede k tomu, že místní lidé nemají přístup k vodě. Takže vědomí těchto podmínek tak brání prostě slasti. Těžko člověk ocení krásu růže, když ví, za jakých podmínek vznikla. Jen na okraj dnešní maloburžoázní vědomí se dá definovat tak, že je to odpor k uvědomění si, toho, jak vzniká zboží. Je to odpor k vědomí. Tyto tři imperativy potom jsou možná vzdálené, čili imperativ ekologie, imperativ užitné hodnoty a imperativ principu slasti. A nám nezbývá, než pomalu vnášet tyto ideje do vědomí samotné levice.